Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šachy a mám pro vás dvě partie Davida Navary. Proč dvě partie? Ta první partie je Shakir Mamedyarov, který porazí v krásné partii Davida Navary a tato porážka nám určitě nepřinese hodně radosti, proto o hodně větší radost nám přinese tahleta partie, kde David Navara vyškolil Garryho Kasparova, teda není to určitě nejlepší partie Davida Navary, ale možná nejslavnější partie Davida Navary. Takže vítám vás v tomto videu a jdeme se na to podívat. První partie, jak jsem říkal, je Mamedyarov a Mamedyarov má bílé. Touto partii, jenom taková zajímavost, se Mamedyarov dostal přes hranici 2800 a možná jenom mohl mít radost, že mu k tomu dopomohl David Navara. Přijatý dámský gambit je zahájení, které se dneska už moc nehrává a ten jeden z důvodů může být, že ten bílý získává docela náskok ve vývinu. Když se podíváte, tak už má dvě figurky ve hře a zarošoval a beztrestně si dává další figurku do hry, zatímco ten černý malinko riskuje, že s tím vývinem to není tak zdravý a když to není zdravý s vývinem a hraje se pořád tak, jako by ten vývin toho černého nezajímal, je dobré se zastavit a říct si, jestli i za cenu pěšce nezískáme nějakou aktivitu. A přesně tak to možná přemýšlel bílý a zahrál věž D1. Možná logičtější je dobrat na D4 a hrát s nějakým rovným materiálem. Shakir Mamedyarov zahrál věž D1 a tady začíná zábava, prostě aktivita a i když bude mít černý o pěšce více, tak ten bílý bude mít lepší figurky a samozřejmě dá se očekávat, že ten černý o tu dámu nepřijde a těhletí borci jsou tak daleko, že to vidí opravdu až tam, kam my nevidíme. Chtěl jsem říct do pravěku, ale do pravěku to je zpátky spíš někam do budoucnosti. Prostě dokážou odhadnout, kde jim ty figurky a jak budou stát. David zahrál střelec E7. Zajímavější varianta a škoda, že David do ní nešel, bylo vzít na E3. Přišlo by asi střelec E4. Takže visí věžka a visí dáma. Vzetí na F2. Teďka, ten bílý asi nemůže vzít na F2 pro jezdce z E4 nebo střelec C5, takže musí král F1. Dáma D1, dáma D1, jezdce z E4. A tohle je docela krásná pozice, kdy abnormálně silný pěšec, silný kůň a docela ty figurky tam budou skákat hodně rychle, slabý bílýho krála. Takže tohoto by byla docela zajímavá pozice a velmistři, když tuhle tu partii komentovali, říkali, tak to bychom byli na to zvědaví, jak by to dopadlo. David teda zahrál střelec E7, možná je to škoda, možná viděl dál než ostatní. Tady další krásný okamžik, když se zahraje A6 B5, tak na to je dobré zahrát A4, prostě ty pěšce roztrhnou. Když se podíváte na výšku na A1, která nic nehraje, tak je dobré zahrát A4. Stále ten bílý nechce dobrat na D4, protože chce, aby to dobral ten černý, protože je potřeba mít věžky na volných sloupcích. Když se podíváte, že kdybychom zahráli A4 a tady se to vyměnilo, tak je tam volný A sloupec a kdyby se to vzalo na E3, tak je volný D sloupec. A ty sloupce jsou opravdu v šachách strašně důležité a je strašně, strašně moudré mít věžky na volných sloupcích. Věžka je nejsilnější na volném sloupci a potom na 7. řadě. A přesně o tomhle tom bude tahle ta partie. Takže doufám, že si to dobře zapamatujeme. A4. A najednou věžka je ve hře. Když se podíváte na rozdíl věžek bílého a černého, tak ano, je to za cenu pěšce, můžeme se ptát, jestli to je hodně nebo málo, ale prostě věžky jsou nejsilnější, když jsou otevřené. Takže věž A4. Věžka získává možnost stopnout si skoro kdekoliv na 4. řadě a dokonce má možnost se krásně zdvojit. A když se zdvojí s touto věžkou, tak možná získají
sedmou řadu. A Němcoviči říkali, že jakmile Věžka ovládne sedmou řadu, tak ovládne celou partii. Zeti na E3, střelec E3. Takže černý má o pěšce více, ale když se podíváme, jak to vidí černý, tak král ještě nikde moc není si jistý svým životem. Dáma se dívá přímo do hlavně nabité zbraně. Tento střelec musí asi na B7 a tento jezdec a tato věžka, než se dostanou do hry, tak možná tento pěšec umře a ta aktivita toho bílého může být docela velká. Takže jestli se ptáte, jestli tady má ten bílý kompenzaci, tak určitě ty figurky stojí za to být v takové aktivitě. Aktivita je nejzákladnějším principem šachu a proto buďme aktivní a nebojme se opětovat pěšce. Vidíte, že i světoví velmistři tak to hrají. Jezdec B7, jezdec C3. Všechny figurky do hry, krása. Tak jo, střelec G5. A teďka, když se podíváte na ty figurky, je to trošku chaos, ale tento střelec útočí na dvě políčka. Jasně lepší než tento střelec. Tahle ta věžka je jasně lepší než věžka na A8. Má možnosti jako sem útočit na H7. Prostě tento jezdec má další možnosti na zlepšení, zatímco tento jezdec má taky další krásné věci. Dáma může někdy jít na takovou baterii, neříkám hned, ale prostě je tady krásná ukázka, jak se ty bílého figurky můžou centralizovat a co figurka, tak ten bílý má překrásné možnosti, jak si ty figurky vylepšovat. Co je z B7? Jak jsem říkal, můžete kdekoliv, kde chcete, ale když najdete nejlepší políčko, tak to zahrajete jako Mameďarov. Věž D4 s docela krásnou hrozbou. Kdyby třeba ten černý zahrál věž C8, dejme tomu, kdyby byl černý neopatrný, ale nečekáme to, tak by přišlo střelec F6. Ať to vezme čím chce, třeba střelec F6 a přichází krásně věž D7, střelec H7 a věž D7. Takže věž D7, dáma D7, střelec H7, král H7, věž D7 a ten bílý vyhraje. Jenom, jaké je to nebezpečí, když ten bílý dostane takový prostor, aby měl silné figurky. Není to proto, že hrajou spolu dva silní hráči, je to proto, že ten bílý má opravdu skvělé figurky. Ale David tohleto všechno viděl a zahrál střelec F3. Ano, viděl to, ale zase něco za něco. Dvojice střelců, otevřená pozice a ten jezdec na tom F3. Nebyla to zatím žádná hitparáda. Řekl bych, že ten střelec na B7 byla nejlepší figurka černýho, ale nevím, co tam bylo lepší. Takže dáma F3, jezdec E5 a nabízí David výměnu dam, která samozřejmě pro bílýho není zajímavá, pro černýho má pěšce víc, tak by mohl měnit, takže někam dámu ustoupíme. Dáma E3. Je dobré, když jsou figurky takto u sebe, protože pak jsou nejsilnější a pak se spolu doplňujou. A když máte takto figurky u sebe, a říká se možná čím blíž, tím líp, tak to už je prostě jako římská legie, která prostě všecko rozráží. Dáma B8 jakože napadá na B2. Mezitím je tam ale střelec, který si to hnedka všimne a zahraje střelec F4. Prostě pořád zlobíte toho černého. A tohle to je krásná věc. Hrajte tahy, které jsou tomu černému nejvíc nepříjemné. Prostě kterých se bojí, které mu vadí a to je ono. Prostě říkejte si sami sobě, jaký tah by vám byl nepříjemný. A CSV4 je určitě tah, který ten černý musí dobře spočítat. A takové tahy máme hrát. Takže tahy, které jsou soupeřům nepříjemné. Další garde a další možnost výměny. Jakože my vezmeme a černý vezme. Ale nejenom proto, že máme o pěšce méně jako bílý, ale i proto, že máme lepší figurky, tak prostě nebudeme měnit a zahrajeme dáma E2.
Dáma E2, opět jsou ty figurky tak krásně u sebe. To je krásný obrázek, který bych chtěl říct, že je to krása, když máte všechny figurky v takovém uskupení a ještě možná se díváte tady a možná napadáte tady a stále ten černý, když se podíváte, má ty figurky od sebe, má je prostě rozhozené po celé šachovnici a jako by neměli souhru E5. Vypadá to na vidličky, jenomže tento pěšec nemůže věžku vzít, protože tam visí dáma. Stačí jednoduchý ústup střelcem a nic se neděje. H5. Je zde D5 a právě proto tady začíná ten ohňostroj. Ještě jednou ukážu tu bombastickou souhru těch bílých figur. Prostě všecko u sebe, všecko hlídá, každý parťák se dívá na svého parťáka a prostě pojďme, teď to začne. Jezd z D5 bylo asi nejlepší, David zahrál věž E8. To je věž E8, ale oslabil poličko F7. Není to moc vidět, jak to oslabené je, ale pojďme. Když máme figurku na naší polovině, tak je to vždycky nebezpečí. A první, co by nás mělo napadnout, ta figurka musí pryč. Když ho tam necháme, možná nám někdy ublíží, tak prostě o starost míň A3. V tomto okamžiku ještě výhoda, že ten král nemá slabou první řadu. Proč takový tah neudělat, když je zadarmo a udělá ho i hráč 2800? Přijde H4. Tak jo, zase nějaká výměna. Co byste s tím dělali? Když ustoupíte, tak to ten černý vezme, protože má víc materiálu a v obraně. Jestliže ten černý je v obraně a brání se, tak platí takové pravidlo, že když se bráníte, je dobré vyměnit nějaké figurky. A ten, kdo útočí, ten nechce moc měnit figurky. A nebo nechce měnit střelce. Já jsem to řekl trošku tak, protože vím, co přijde a přišlo jezdec F6. Jezdec F6, když to vezmete jezdcem, tak přijde určitě střelec E5 a máte dvojici střelců otevřenou pozici a hoříte. Takže střelec F6, ale jak jsem říkal, začíná ohňostroj a dáma E4. G6. Je tady visící figura, a jste na tahu a jste bílými a najděte nejlepší tah za bílýho a nehrajete střelcem, nehrajete černopolým střelcem. A teď jsem napověděl, hrajete tímto střelcem a zahrajete střelec C4. Krásně napadáte na F7 a hrozíte dáma G6, protože když bude střelec na C4, nebude možné vzít na G6. A opět, to je to pravidlo, že je dobré vytvářet hrozby a je dobré vytvářet tahy, které jsou soupeři nepříjemné, protože jedna, dvě, tři nepříjemnosti a soupeř se splete. Takže střelec C4 je bomba. Určitě není nic moc dáma G4 a G3. Jako jo, ale chceme víc. Když už takto stojíme, tak střelec C4. Necháváme věžku, která nejde vzít. Samozřejmě, jak to brání, tak je uhnout z té vazby. No a když máte takto věžky a máte sloupec, tak dalším stádiem těch věžek je obsadit 7. řadu. To už říkal Němcovič, že to je nejlepší a nejsilnější. A protože na F7 je slabinka, věž D7 připadá docela jako jednoduchý tah a možná teďka byste si tu partii s tím černým rání zahráli. Ale po věži E7, teda ten bílý vzal na H4, tady se to všechno vyměnilo s tempem na F6. Možná byste tuhle tu partii chtěli hrát proti Davidovi, ale abyste uhráli lépe než Mameďarov, tak co byste zahráli bílým? Teď se pokuste najít vyhrávající tah. A jestli jste ho nenašli, tak zkuste dopočítat střelec bere F7, protože to je ten vyhrávající tah. Takže po střelec F7, král F7 je vyhrávající věž 1 D6 a ten černý nemá ani jeden tah.
Takže kdyby třeba přišlo dáma f8, tak přijde šach. Když to přijde dámou, tak určitě přijde věž d7 a dáma pryč. Takže to přijde asi střelcem a dáma g6 je mat. Docela krása. Ještě jednou po střelec f7, král f7, věž d6, ještě možná věž a7, ale to přijde samozřejmě dáma e6. Zidnej jde pro šach a dáma f6, dáma e7, prásk, prásk a černý by se vzdal. Tohleto by bylo opravdu hodně krásný. Nepřišlo to a přišlo věž na d6, věž 7, d6. Ono, je to stále hodně nepříjemný a přišlo věž c7, jakože tady visí střelec. Opět se pokuste najít tah, který je pro toho černého nejvíc nepříjemný. Ten tah je dáma f3, protože jakmile ten černý ztratí na f6, tak ztratí partii. Takže střelec h4 a ještě jednou. Běžky bývají nejsilnější na sedmé řadě, běž d7. A když se podíváte na toho černého, na ty černé figurky, tak ten černý král nemá u sebe žádné obránce. A všechny ty figurky toho černého jsou tak daleko, tak zatoulané a někde předtím se stala chybička, ale už je pozdě. Prostě běž d7, dáma b4 vede do matu a kdo si chce, tak si tuhletu partii, která nás nepotěšila. Na druhé straně šachy jsou krásné, protože můžeme vidět překrásné výkony a bílý to zahrál krásně. Díky této partii šel na 2800 a zasloužil si to. Kdybyste to vzali takto, tak to vede do matu když d5 a po král f5 to vedlo taky do matu. Já věřím tomu, že ta partie, kde se tady ten David vzdal s tímto králem, toho už asi moc nevyčaruje, je pěkná. Je pěkná v tom, že mně se líbí, když jsou šachy aktivní a když se dělají soupeř nějaké problémy. Někde tady byla možná šance tu pozici udělat zajímavou, ale určitě je to strašně obtížné tu pozici vyhodnotit správně, jestli tam jsou ty šance nebo nejsou. Další, co bylo zajímavé, tak se podívejte, jak tomu bílému se ty věžky krásně rozehrávají. Budou mít dva volné sloupce, zdvojí si na d4 a nějak odtud bude ten bílý hrát tahy, které jsou tomu černému nejvíc nepříjemné. Věž d4 hrozí střelec f6, takže dvojčka střelců. Všechny figurky u sebe, vazba, určitě nepříjemný tah, mění dámy. Nechceme, když jsme aktivnější, nic nehrozí. Z d5 opět figurky aktivní a nepříjemný tah, protože i tímto tahem dáváme figurku na polovinu soupeře a to se mu nemusí líbit. H3, H4, výměna, výměna a tady touto výměnou právě jsme získali poličko d7 pro naše věžky. Dáma e4 s tempem. Nepříjemný tah, kde hrozí střelec f7 nebo dáma g6. A jak se dostala věžka na sedmičku, tak podle mě už ta partie nešla zachránit. Krásná věc na to, jak mají vypadat silné věžky. Krásná věc na to, jak máme dělat soupeři nepříjemný život. Dobře, tahleta partie nás teda nepotěšila, potěší nás tahleta partie, kterou možná znáte, ale i tak je to krásná partie. Neříkám nejlepší partie Davida Navary, ale určitě nás potěšila. Takže pojďme se na ní podívat, Garry Kasparov to zahrál famózně, byl to Karokan. A nejrozhodující figurka této partie je tento střelec. Nebudu to moc komentovat, byl to rapid nebo to byla bleskovka, takže není to tak důležitý. Jenom si všimněte, co udělá jedna špatně postavená figurka v partii. Zatím to vypadá všechno OK. A teď G5. Jakmile
Tento jezdec si sedne na F4, černý hraje bez figury. Na G6 to není figurka a díky tomu dlouhou dobu bude ten bílý hrát famózně a bude toho černýho přehrávat právě proto, že hraje bez figurky. Bude si moc dovolit opravdu cokoliv. A stále je to bez figurky. Tady tento střelec určitě něco vezme a věžka má spoustu možností, jak se zlepšit. Je vždycky dobré, když máte figurky, které se můžou zlepšovat, a je vynikající, když má soupeř figurky, které se nemůžou zlepšovat. Takže to je. Mohli jsme si vzít na C6 pěšce, ale i tady vám Gary ukazuje, že aktivita figur je víc než pěšec. A teďka přichází asi nejkrásnější tah. Kdybych se vás zeptal, jak tuhletu věžku z B8 trošku spasivníte, tak, aby věžce z B8 nechutnal B sloupec. A ten Gary si říká, dobře, věžka může na B5. To bych možná nechtěl. Ale možná věžka může na B4. A zase by tady protivná. A co s tím udělám? Jeden malý tah pěšcem všechno udělá. A ten tah je C4. C4 vezme pole B5 a zablokuje čtvrtou řadu tak, že té věžce na B8 nebude ten B sloupec vůbec chutnat. Takže C4, překrásná myšlenka a taky ukázka, že je dobré se dívat na to, co hraje soupeř, a když to jde, tak mu tu partii trošičku osladit tím, že mu nedovolíme, aby soupeř měl dobré figurky. Dobře, když D6, vezmeme si pěšce, Ari to je prostě s tím Karim jasně vyhraný. A ten jediný důvod není ani ten pěšec, ale ten střelec na G6, to je prostě špatně. H4, snaha trošku oživit toho střelce, ale zatím marná. Pozor, takový tah mívá v sobě nebezpečí, protože kdyby náhodou někdy umřel na H2 pěšec, tak je to dáma. Takže když už jste zoufalí, tak táhněte tím krajním pěšcem. Možná se stane zázrak. Jedna výměna běžek. Je dobré v takových pozicích vyměnit jeden pár běžek, protože když má soupeř dvě běžky a někam je dá tam, kde se nám to nelíbí, nebo je zdvojí na dvojce, tak nám může dát šach, věčný šach mat. S výměnou jednoho páru věžek, ta šance, že vám ten soupeř dá mat věžkou, je menší. Proto je dobré takové preventivně vyměnit soupeři jeden pár věžek. Je to menší nebezpečí. Je tady volný pěšec, takže Garry Kasparov si jde pro výhru. Takže A7, zes D3. Tento tah se mi moc nelíbí, protože dovoluje rozehrát se tohoto střelce. I když je to stále v prohrané pozici, tak je tady pořád možnost už si toho střelce rozehrát, i když si chrání tohoto pěšce. Byla tam prý výhra tahem E6 a můžeme se podívat, jak je to vyhraný po tahu E6. Se to asi vezme. Se to asi nemůže vzít, protože tady samozřejmě visí střelec. Takže po E6 asi nejlepší. Běž D1, šach, pěšec, sem, šach, sem. Teďka hrozí mat. Jezdec G6, FG6, věž G7 a jde vidět, že ta věžka na té sedmičce prostě rozhoduje. Takže E6 a mohli bychom zatleskat Garym Kasparovi. Na druhé stránce by nám ten Garry neudělal tolik radosti tahem věž E3. David získává malinko šanci. Věž A3, C6 a právě to je tady. Jste prohraní, stále je to špatný, ale ten pěšec už vám dává nějaké možnosti. Takže je lepší, než se vzdát, ještě to zkoušet a vymýšlet věci, které jsou tomu soupeři nepříjemné. To dělají silní hráči, prostě hrajou
partie do konce a stále se snaží dívat na to, co je nepříjemný. Po král E3 je to asi už slabší, lepší ještě král C3, a po král D8 je to taky vyhraný. A zase, je zase po 4, kde ta největší hrozba, kdybych třeba zahrál H3, je takto, takto a je tady mat. Takže jako ano, není to nejlepší partie Davida, na druhé straně asi nejslavnější, protože tady přišlo něco, co už nikdo nečekal. H3, F4 šach, střelec se rozehrál, H2, dáma. A David má dámu, takže co tam David neviděl? Že tady je šach, šach a šach. A říkali, že Gary počítal asi něco takového to s matem. Gary vůbec nepočítal, že ta dáma se obětuje, protože když to vezmete dámou, dostanete takto a F5 vyhrává, a když to vezmete králem, tak dostanete tohleto, vezmete dámu a ten F5 je o 250 let rychlejší než A5. Takže Garry Kasparov po tahleté partii rozhodil rukama a stal se. Takže tahletá partie nám udělala určitě velkou radost. Není to nejlepší partie, to se stává, ale možná jedna z těch nejslavnějších partií Davida Navary, protože si můžeme říct, že David Navara porazil Garryho Kasparova. Tak jo, tohle to bylo dneska o bojovných šachách, o tom, že se vyplácí hrát až do konce, že je důležité dělat soupeři nepříjemné tahy a že aktivita je častokrát víc než jeden pěšec. Je důležité mít dobré figurky, je důležité věřit, že když se budeme starat o naše figurky, tak nám to naše figurky vrátí. Šachy, to je život a já chtěl bych si říct, že se vám tohoto video mohlo líbit, protože ty dvě partie stály za to. Tak jo, to je dneska všechno. Děkuji za každý komentář, like, dislike, za každý odběr. Určitě nás najdete na šachycebek.cz, šachybočinov.cz a na Facebooku. Takže jsme tady s vámi a společně děláme ty šachy zase o trošku krásnějšími. Mějte se překrásně a hodně brzo na YouTube. Čau.